Holole, já jsem Vexen a klasicky se slyšíme v krátkém časovém rozmezí. No a já to jdu kecávat, no a pojďme rovnou na to. Bouře, první track na albu Changes. Taková průměrná songa to je, no. Jako není to špatný, ale top tier to určitě není. Musím ale uznat, že refrén je dost dobrý, ten se mi tady velmi líbí. A vlastně do tohle videa jsem ani nevěděl, že nějaký bouře existuje, že takový track je a jako docela příjemně překvapil. Fake Kisses má za mě úplně strhující text, ten vás tak vezme a prostě nepustí. S docela dobrým vibem songa působí dost solidně. Na S-tier to jako není, ale jako pecko zní songa to je určitě. Holuk je fakt dobrý track, dokonce i Jakub Destro zhodnotil. Nejlepší na tomhle tracku je rozhodně videoklip, ten vůbec nevypadá jako dělaný u nás v Česku, má příběh, má přesah. Vibe a text je za mě trošku horší, a jinak dost dobrá songa. Da Vinci Mood, enormních 1 milion views. Všeobecně tracky na tomhle albu nemají tak velký dosahy. Na YouTube a na Spotify jsou asi jenom 4 nebo 5 tracků nad milionem přehrání. No ale bych se vrátil k Da Vinci Moodu. Já bych tu mohl psát furt to stejný. Ale kvalitu, kterou se snažím předat, mají fakt dost dobrou. Hollywood Sign, nějak neobvyklý track, ale má dost dobrý videoklip, tak se dobrý. A vibe taky. Bye bye, fu, tady už se začínáme bavit o něčem. Tohle byla moje první songa od Erta, kterou jsem kdy slyšel a God man, vibe je bomba. Text, no, tracky vydělávají, takže pohoda a videoklip je fantasy magorie, miluju to prostě. Záškolní typ, Osíček, konečně S-tier songa. Borci, tady v tom textu si každý i hned představí tu svoji matikářku. Jsou to prostě ty holky, no. Vibe je taky dobrý, dost velká spokojenost s textem. A chápu, proč nemá videoklip. Pokud jste si všimli, tak spíš ty smutný tracky mají videoklip. A už záškolního typu se ho asi úplně nedočkáme. Sám doma. S-tier streak coming back? Dost podobná songa jako je mi fajn, track vás hned prostě pošle do pohody, text určitě dominuje, vibe není tak hard, simple, ale přesto zní mega dobře. No a videoklip na tenhle styl, mega milu, líbí se mi, jo a botové má 5,5 milionu views. Křídla, jeden z tracku, který jsem taky neznal, ale velmi mi příjemně potěšil. Je to prostě jako normální rap s celkem pozitivním vibem a to se mi docela líbilo, vymyslelo to jako fantasticky tuhle songu. Život, 2,3 milionu views, jo! Miluju. Prostě vibe si jde jak vítězný kuň pardubickou. Wow, text prostě miluju, chápete? Navíc tam je videoklip na styl, který co? Správně, miluju. Sny, necelý 2 miliony views, taky nějak neurazí. Sny teda zamířili sice do A-tieru, ale je to dost dobrý náhodou. 2 roky dosádu bych vám to tady disil, ale teď? Určitě ne. Vibe je good, text je taky dost dobrý, akorát videoklip ten je klasicky slabší. Diamanty. 5 milionů views je taky krásný. Videoklip se hodně líbí, vibe je na první pohled netradiční, ale když se to rozjede a s kombinací s dost kvalitním textem je to dost solidní. By the way, akustická verze je podle mě lepší. Mám ji prostě radši, reálně tu si i já můžu zahrát. Borci, o co jde, 1,8 milionů views. Že nemá videoklip, to už mě nějak jako nepřekvapuje, už jsem to zmiňoval, ale text, na tom si pošmáknete. I někdo, kdo poslouchá Travise Scotta, vibe, ten vás vždycky roztancuje. Občas jdeš pomalejší vibe, ale občas jdeš hlavou do rytmu. Overall solidní track a vlastně i dost kvalitní album, když se tak na to podíváme jako zpětně.